chválen buď Páne Ježíš Kristus, milé tetičky. Až na věky. To je ten pěkný prvíc. A však naši kluci si ho vezmu do parády. Akorát uvidíme, jestli svatojané nebo dědináře. Hej, babi, dívejte, co mám. Chvála Kristu, až na věky. Ahoj. V čem mě velice dobře poslouchají, ty pražská nádhero? Já jsem Fabiško Sumplík. A jestli se chceš vrátit s prázdným celku, tak budeš pracovat pro nás. Pro dědináře. Je ti to jasné? Hele, Fabiši, sorry jako, ale já jsem sem přijel jenom na prázdniny a nenechám se od tebe zandat do nějaký kampaně. Ty smrade! Já ti jednu! To je na stole! Oběd! Prosím tě, Teofabiša vůbec neposlouchaj, on vede chasu dědinářů a to je partia sice velice silných, ale strašně hloupých kluků. Dojdi zítra napoledně na hřbitov ke starému kostelu, všecko ti to vysvětlím. Jarmarku, myslím, a právě se mi zdál. Tetičko! Tetičko! No já ti dám tetičko! Kde se zase tuláš? Neměl jsi být doma už před půl hodinu? Já jsem vymýšlela si nějaké capiny, co? Jak tej vašej Praze. No co hledíš, jak vyuraná myš? Mazi rovničku! Nebyla přetáhnutým čaganem. No, já jsem si ta řekla, že bych... Tak, Cyrilku, tady je tvůj pokojíček. Pěkně se daj do pyžama, abych spat. Jejda, tetičko, vždyť je miko ještě světlo, já nemůžu jít spát. Už naše mamička vždycky říkávali. Čím dřív budeš spát, tím dřív bude klid. Dobrou noc. Čau, prosím tě, doufám, že tě nesledoval ten počav Kozumplík. Ne, proč bys mě sledoval, úplně v pohodě, já jsem sem přišel sám. Komu říkáš počav týden, piškořu? Ty smrad. No pojď. Pojď. Nechni. Takže milí mladí bratři v Kristu, vy se domníváte, že se můžete beztrestně táhat, jak vzteklí psi před domem božím, který já hospodařuju? Ne, pane farářu! Tak to se šaredně pletete. Ty si myslíš, že tě neznám, ale já o tobě vím úplně všecko.
milý Cyrilku. Máš jméno Popelka, se co je. Ale jestli se nebudeš chovat jako on a budeš dělat samou neplechu, tak mě bude úplně jedno, kdo jsi nebo zkama jsi. Zmalu tě jak svatý obrázek. A koho pak to tu máme dál? Fabiško Zumplík. Tvojí data chodí velice často do kostela. A nedá na mě dopustit. Takže mě velice dobře poslouchají. Vy jste dědináře. Vaše území končí za kapličku svatého Jana. Takže jistě to ještě jednou uvidím. Tak budu muset povykládat vašemu tatíčkovi o tom hnízdě, co si loni vykradl. A ne, oba dobře víme, že byl Čapí. Ne, pane farářů, prosím, ne, to nedělejte! Jurka! Jurka, dobře mě poslouchaj. Přestaň myslet sapiny. Fabiš už se tady neukáže, takže dost. No, jdu se za vás pomodlit. Ne, pane farářů! Ne! Prosím! Cyrile, pojď s náma tancovat. Nejdu. Aspoň nám ukážeš, jak se u vás v Praze tancuje. Nemůžu. Tož teda, Cyrile, jsi ty normální? Tak to odmítnout Aničku? Sorry, jako. Ahoj. Ahoj. Tak jak se těšíš na tancovačku? Strašně moc. A ty? Já taky. A na koho čekáš? Cyrila, ale nevím, jestli dojde. Tak snad jo. Ahoj. Ahoj. Jak bylo v Rybníku? Studené. Kde je ten klarinetista? To nevím. Tak kde pak je ta hudba? Na tom se právě teďka bavíme. Ahoj. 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 Tak jsem viděla klarinetistu v hospodě. No a? Nevypadal zrovna střízlivě. No, to se dalo čekat. Tak snad si zatancujem. Ahoj. Ahoj. Hele, už jde. No konečně. No konečně. No konečně. Bojte se. Hlavně bych já z toho něco měl. Nebude. To se pak bude. Ahoj. Čau. Ahoj. Muziko, hraj! Nám zavítal. Malý Cyrilek z Prahy by se chtěl naučit tancovat? Tak klidně. Tož to bys musel, Cyrilku, zvat nějakou z našich děvčat k tanci a ukázat, co se u vás tancuje. Nechci ti radit, ale možná i tady Anička by se s tebou zatancovala.
fenomenální. To jste tanečník. Lepší je snad už jenom Jonáš Gajda ze Strážnice. A jaký je to galán, Kasanova hadra. Co to je? Bože. Nakonec si Cyril uvědomil, že než aby s děvčaty bojoval, je lepší se naučit tančit. Aničku Kusalíkovou pojal za svou ženu již v roce 2028 a spolu měli 3 krásné děti. My za oddíl Hrozének z Filmáku 2018 děkujeme a přejeme dobrou chuť k sobotnímu obědu. Brzy na viděnou.